Čuse se Šuvríka a dneska jdeme Šuvríko se Star Wars Battlefrontu 2 z kampaně. Vypadá to, že máme asi poslední dvě mise a máme jakoby konec té hlavní kampaně, pak je tam samozřejmě ještě kampaň vedlejší, ta Retribution, ale v té už jsou jenom tři mise, to je jenom taková prostě vedlejší, to je jenom taky nějaký to ukončení nějak toho příběhu celkovýho. Takže teď musíme v podstatě podle mě zabít toho našeho otce a doufejme, že on jakoby potom to Imperium nějak jako spadne, prostě už to bude u konce nějak, doufejme, nebo nevím, jak to dopadne po této bitvě od Jacku. Uvidíme, jak to ještě nějak vyvine. Doufám, že se vám bude velký líbit, pokud jste like, a jo, když tady bude třeba 400 likeů, bude to parádička, a jdem na to. Co ten Del? Okej, počkej, Del pro nás chce jako zajít. Já bych si měl asi tady dát nějaký ten heal. Přemýšlím, co přesně to ono to bylo. Jestli mám vzít granát, venue bro, počkej, já si dám tohleto. Jo, mám tam ten heal aspoň něco. Nice. No, you're not. That's an order. Droid, disable comms. To je zmetek. No, ona je zmetek vlastně, no. On jí chtěl pomoct, chtěl se pro ní vrátit a ona že ne. Jdu z těch tam, to prochází tím štítem, ne? A ona že ne, že prostě jde zabít toho svého tátu. Že tam prostě jde sama, jde na to sama, takže on jí chtěl pomoct, ale... Bohužel. Ok, máme tady nějaký zmetky, tak je ještě dostanem. Hezky na dálku. Hodka. Čau. Dobrý, pohodička. Jdeme zase dál. Musíme se dostat prostě na hlavní bridge, jo? Na bridge se musíme dostat, tam by měl prej bejt. Takže... Doufejme v to, že tam taky bude. Hey, she's alone. To je poslední věc, co si mohl říct. Taky to top 10 klasických hlášek před smrtí. Je sama, my jsme dva. Jo, chápeme se. Prostě hlášky před smrtí, no. Dobrý, pohodička, fakt jako čučná to je, tady dávám úplně v klídku, v pohodě. Nejsou to žádný hromady, jak to bejvával v těch minulých dílech, že třeba no, v dílech, v minulých misích, že jsme tady měli hromady prostě Stormtrooperů a vůbec jsme to nedávali. Teď tentokrát to dávám úplně v klídku, v pohodě. Což já jsem rád, počkej, jde něco, co jsem mohl získat, ne? Přišlo, že jo, ještě že tak. Ještě kdybych to mysnul, tak by to bylo pěkně na prd. A taky možná, že jsem taky něco mysnul, co si budem. Takový ty bedny s těma bonusama, tady jako třeba asi jsem několik jich mysnul, no a nevadí. Nemůžu jaký furt všechno hledat tady, že jo. Dobrý, tady ještě jeden. Pohoda. Sakra. Tak jsem to asi trošičku přeřekl, když jsem před chvilkou říkal, že to je v pohodě, co? A tak nevadí, reach the bridge. My jsme tady až, jak si ze mě legraci. Takovou dálku musíme jít. A dáme to v pohodě, já tomu věřím. Teď už se dám pozor, teď už nebudu tolik krašovat, já jsem hrozně rašoval teďko. To bylo až šílený, mě trošku přišlo teda, no a nevadí. Já jsem se tam dostat co nejrychleji, co leva. Pak jste tady, vím, že někdo byl tady zatím, ale v rentě tady už není, což to je zvláštní. Dobrý, čau. Dobrý, je zabitej. Tady to mám overcharge výjel, nebo prostě supercharge mám teďko. Sakra, zase ze zadu. Jak se tam prostě objevěj? Najednou, z ničeho nic se prostě někdo objeví zezadu a já jsem v hajzlu. To si fakt děláte ze mě legraci, dobře, do třetice všeho dobrýho i zlýho, jak se říká, hej. Teď už to dáme, já tomu věřím. Teď už to půjde. Tady je jeden nahoře, toho jsem si třeba vůbec nevšiml teďko. Je možný, že celou dobu po mě potom střílel. Jestli tam předtím byl, ale taky možný, že ne, hele, zezadu. Nebo to byl tenhle ten zezadu, kdo po mě střílel. To já vůbec nevím.
Tady je ještě mrtvej. Tady byl ještě jeden, já ho viděl. Tady je. A tady hele. Další hajzlát. Vypadá to všechno nad tím. Mrtví všichni. Tohodle. Taky chcípni. Vypadá to být lepší. Pojď. Tamhle nějaká obří díra, který teda bychom měli asi vejít. Tak tam vejdem. Tady ještě někdo za rohem, já ho viděl. Tady seš. No jo, sniper. Vy mě chtěl, ty má dostávat, ale ne. Tak, jsme tady. Jak jsem říkal, do třetí se, že jo. Pohodička. Tak, vylez nahoru. Bedna. Děkuji ti. No a máme teda dostat toho jejího tátu, teda jak říkala, no. Tak hackni to a jdem dál. Nikdo si mě nevšímá, všichni utíkají, vážně. Tak to bych reálně vůbec jako nečekal, že si mě nikdo všímat nebude. OK, její otec tady stále je. Musíme se k němu akorát dostat. This is a rescue attempt. I politely decline. We have to go now. Rax expects me to leave too. This is where I belong. I gave my life to this empire. Fought to keep it strong. Hard to believe this is all that's left. You saw the Empire's weakness and refused to let it consume you. It makes you stronger. That's why you're leaving here without me. Deserves better than this. No, I don't, but you do, Aiden. You deserve to live in peace. Go. Survive. Live. No, tak to jsem nečekal. Ona v podstatě ho přišla jako přemluvit, aby s ní odešel a nechal to impérium, ale on řekl, že už ne, že celý svůj život jako věnoval impérium, takže už prostě nemá pro co žít, jako prostě, takže už prostě tam umře a řekl jí, aby ona odešla a ona přežila tu válku a prostě žila v míru. Zajímavý. Odhodlanej člověk jako v podstatě, jako ve smyslu je hodnej, ale pracoval pro zlo, no, ale ve smyslu, no, chápeme se, no, taky zvláštní, takže musíme odsud utéct, musíme se prej dostat za Delem. Tady jsou všude teda stormtroopři, se docela divím, že mě chtějí zabít. Nahoru. Aha, no, takže Del nás neslyší. To není moc dobrý. Vezmu si escape pod si vezmem, nebo tady stíhačku si vezmem, ne? Aiden, it's over.
Chris, you cut it out. Cut it out. The droid tells me you're alive. Looks that way. I'm glad. Now, come on. You gotta see this. No, tak to byla docela parádička, co si budem. Já to říkal, že se docela jako k sobě hodí, no, okej, no. Ale ještě by tady měla být poslední mise, o dekádu později. You know, if you wanted to hire my ship, you could have just asked. The map to Skywalker. You know how I can find it. I don't know what you're talking about. Show me where the old man took it. Okay. Co? Počkej, takže jsme teda jako v pozdější době, kde mu ten Del už je teda starší, takový postarší chlap, a už je tady Kylo Ren. Takže dejme tomu nějakých 20 let později možná. 10, 20 let později možná. A Kylo Ren už momentálně hledá teda mapu ke Skywalkerovi, což je začátek v podstatě sedmýho dílu, to je začátek sedmýho dílu plus minus. A myslí si, že Del ví, jak se k této mapě teda dostat. Takže proto momentálně ho mučí. Jdeme se teda dostat někam teda jako do jeho hlavy, momentálně teda procházíme Delovou hlavou, Delovýma vzpomínkama. A snažíme se teda zjistit, kde teda momentálně je ta mapa k tomu Skywalkerovi, no. Darkside F1 to learn more, počkej, pomocí F1 se můžeme, jo, jasně, to jsou ty jeho útoky. Zvláštní, ale že jdeme proti... Že jdeme proti těm Stormtrooperům, to je docela zvláštní, no nevadí. Takže prostě jednoduše, hrajeme teda za Kylo Rena jednoduše.
A snažíme se teda získat tady tuhle tu nějakou mapu. Ale myslím si, že my ji stejně nenajdem, protože ono, on ji ve finále, že jo, nenajde, že jo. Nevím, o čem mluvíš, no, ale já si myslím, že možná Del asi bude vědět o čem, no. A ten asi, Del to asi bude vědět, no. Dobrý, parádička. Nebyl nic. Někam zase portly. Trošku nechápu teďko, co se děje. Co to sakra? Jo, to byly vzpomínky na Inferno Squad. Aha, dobře, no, oni tam docela dost bylo, co po mě stříleli. A on tady říká, furt mu říká neustále jako, že Aiden Versio je špatná, udělala jste bez babělce a takhle prostě úplně ho on, ten Kylo Ren, teďko posílá proti Aiden Versio, to je úplně na prd. To je totálně na prd. Má tak koukejte na ty titulky, tyjo, má fakt jenom takhle, to je ono to, co ona mluví. To spíš on teda, to co on říká. Jak jsem právě říkal. Co se to děje? Bailio? My v podstatě teďko procházíme... My procházíme... vzpomínkama toho Dela, no. Teď vlastně jsme byli s tím Lukem Skywalkerem, že jo? To si pamatuju. Jsou ty vzpomínky na, na Delovu minulost, teďko co jsme procházeli všechno. On se sem vrátil. A nějak se to evidentně seklo teďko. Ne, tak ne. Teďko jsme na Vardosu. Tady jsme poprvé teda se přidali právě k rebelům, že jo, nebo no, přidali se k ním. Řekli jsme, že mu tady odsud už budeme jakoby prostě proti Imperiu. Si pamatuju, jak jsme poprvé tady proti ním šli, že jo. A ví to. Teďko mu řekl, že mu to neřekne. Ví, kde je ta mapa. Dobrý, teď dostaneme ještě tady tyhle ty. Hodka. Tady máme ještě dva. Pohoda. Jsou všichni podle mě. Jdem nahoru. Mám ještě dostat jednoho. Je ten poslední, co po mě dáme střílí. Jdem ho dostat, tam se blbne, on je zabugovaný. Dobrý, máme to. Tak už konečně můžeme jít dovnitř. Ale, boha.
Dobrý, jeden, druhý. Třetí. Prej, prosím, ne, ne víc. Už ať to skončí, že jo, to mučení. Beora. On mu to řekl, kam dal tu mapu, nebo kam jí odlesli. I have what I came for. He's yours now. Clean this up. How are you doing? You spare me the pleasantries, Husk. We both know how this ends. Yeah, and you don't get to be brave! Because you are not a soldier anymore! Look at you, you're a coward. You traded in your weapon. For what? Fatherhood. All in cargo on the Corvus. You know, Aiden may have betrayed me. But you, Del, you let me down! You... We all change, don't we? Eh? And look at you. You used to be dead. Well, Aiden could do just about anything except kill me. Apparently. Ask Gideon, please, don't go after her. It won't end well for you. Please. Resurrection can continue as planned. On the contrary, Gleb. I sought you out because you were useful to me once. We rebuilt your home and we allowed Janata Security to maintain control of the system, but in return you have fallen behind schedule and you have allowed an outsider to discover our plan. An honest mistake, I assure you. My men will relocate the Pinio operation and triple our efforts on Athula. Well, I shall leave behind a few of my men to see that you do. Make sure you bury Del Mico and his crew. But leave the Corvus alone. You know it will lead her back here. I'm planning on it. Okay. Project Resurrection. A to je přesně to, o čem jsem mluvil. Resurrection, to jsou ještě další tři mise, pokud počítám dobře, který evidentně půjdou do toho, že my půjdeme asi za Aiden Versio, budeme se chtít pomstit za Dela, že ho zabil tady ten Husk. On přežil zase, jo? Přežil? A ona se bude podle mě chtít pomstit a bude ho chtít zabít. Uvidíme. Jsem na to zvědavej celkem, aby se přiznal. Docela se na to těším. Ale dneska to ukončíme. Doufám, že se mi teda ten Resurrection ale odemkne, protože trošičku jsem měl tady problémy s tím, protože já jsem před dvouma týdnama reinstaloval počítač, já jsem si nezálohoval soubory, savey, takže se mi neuložila nějaký rewardy se mi odemkly, parádička. V podstatě, já očiště na to, dáme single player, doufám, že se mi to odemkne, kampaň. Yes, Resurrection se nám odemknul. Paráda. Takže to jsem docela rád. Takže když dám main story, tak můžu dát maximálně select mission. Zvláštní, předtím jsem to měl úplně jinak.
No a to je jedno. Dobrý, takže budeme pokračovat v tom Resurrectionu příště, doufám, že se na to těšíte, já jo, a asi tak uvidíme se někdy příště, lidi. Zatím se mějte, zatím, čus.